Dobrý, nebojí se. Ale neví kombinace, ona se pak zavírá a pak už nekouká. Otáčí se zády, prostě to není co. Já přemýšlím. Přemýšlíš dobře, teď je to dobře. Přesně. Je pomalejší, nebojí se, vůbec fakt. Jo, přesně, jenom kombinuje. Co? Mě to strašně svádí. Proč ona na mě začne? Vidíte? To víš, že jo? Není poslední minuta, nemáš se na co šetřit. 10! Kopej. Kombinuje. Nešetři se, Jani! Jeď! Jani, kombinuj! Hezky, jo, jo, Jani! Jo, jo! Jani, a poslední se zakrát! Jani! Rozhodčí verdikt, teď! Raz, dva, tři. Jo! Vyhrála, myslím. Jako celý zápas, celý show. Už je první, jo? Jo, já jsi první, to jo. Vítěz.